Dobré ráno, Kubo. Dobré ráno. Jaký to byl budíček, rozcvička? Ano, bylo to tak prázdné. Líbilo se ti to, byl? Jo. A nejjednodušší a nejtěžší cvik pro tebe? Nejjednodušší nevím, a nejtěžší asi bench. A jak se těšíš na dopolední trénink? Jo, tak těším, to bude to asi první pořádný trénink, takže se těším. Dobře, tak dej si chutnat do snídaně a zdar. Díky. Čau. Vlastíku, ahoj. Ahoj. Ranní rozcvička v posilovně, je to tvůj šálek kávy? No, tak asi úplně šálek ne. První se potřebuji trochu rozhýbat, než do toho naskočím, ale dneska se to ještě dalo. Takže náročnost nebyla úplně nejvyšší? Tak zažili jsme už náročnější předsnídaňové tréninky. Když si představím, že za hodinku jdeme na trénink dopolední. No tak teď nějaká lehká snídaně jenom a jdem potrénovat, tak od toho jsme tady. Vlastně ku dobrou chuť a díky, čau. Díky, čau.